Máš. Jo, počkat, jaký je levely? Machre, Machre, jaký jsi level? Nula. No, no super, to taky vidím. To je nějaká osmětlovka, ne? Ty nulou. Já jsem zero. Morigusu, nej to ponožku z tý hlavně, to je hrozný. No, okej. Okay. Nechali jít samotnýho doleva. Ne, já tě tam doženu někde. To... Ty vole, to už doženeš tyhle tak mojí mrtvou, ale. Protože ty už mě tady větře. Ty už jdeš pěkně, a navzdár! Jaj, on stůle to už... Tak. Jaj. Ho, oh, to byl kdo tohle? Kdo to byl tohle AKMK? Který chujník? Vole, Bejkře, kde ses tam kurva vzal, vole? Já jsem tady zavřel jednou, tak. Ninja. Vlastně, dobrý den. Dobrý den. Alex, ty tam koukal, pan s čelenkou. Dobrý den. Pan s čelenkou? Já nevím, koho jsem to zabil. Au, pan to bylo. A byl naštvaný a... Nevěděl, co jsem čelenkou. No jasně, taky ten Rambo, víš. Já budu svůj MK 18, teda 17. Víš tolik MKček. Nejlepší je, že dostane z kulometu z 5 metrů ze zadu do hlavy. Rušel, počkat, granátomet! Umělej teda, ale... Umělej granátomet? Vidíš? To je týmová práce, já ho vylákám granátem a ty mu... To zní jak umělý dildo. Jo, to je tak, že hážu tvé 3 granáty za sebou. To fragment nebo granát, to utíky radši. Ty jsem, tam seš? Třeba jsem pomoc na Bčku. Flashbang. Jdu ti na Bčko, ale nevím kde. To je to někdo kempí. Vidím ho tam na schodech, mám ho, mám jedno. Dobře. Druhý je na druhý straně, z bílých květináčů. Mám druhý, jo. Máš ho? Jo. Bílá, no! Bílá. Zase tady. Jediný, kdo mě zabíjí, je Spáca, ty vole. Toho na Ačku mám. Ty vole, Uriku, ty vole. Teď tam nebyl teď. Na Ačku nám jde další. Ty vole, Uriku, ty vole. Tam koukal, ty to Bčko bere, to jo, Bčko máme, no. Vlasté, zvedni se vojáku, co to vlazíš. Až proběhneš, tak já se zvednu. Línej, vole. Tam ležíš, potkané. Dole na tom. V garáži je Baker s kulometem, jsem Bčko. Aha. To u tý bílý dodávky byly. Jo. Dva mínus na Ačko. Vivo, ty leží na schodech. Ne, já jsem věděl, že přijdeš. Ahoj. Tohle byl přesek a to bylo hnusný. No jo, kamaráde. Tak ještě když to hlásíš, jo, já to slyším. Baker je dole. Na parkovišti, že jo. Už jsem věděl, jak tam Spáca běží. Ty vole, Baker, toho mám, to je zadarmo, ty vole. Který koko tam půjde do granát? Shadowe. Psi sádlo. Ale já jsem vyjdu ze spawnu, přeskočil jsem zeď a hned přímo přede mnou se někdo objevil. To je nejlepší, no. Počkat, to bude granát. Jeden granát, druhý granát, kupujeme. Kupujeme, jo. Což nějaký arbestoru, jo. Těch je, no jo, ale tě... Je. Brupet darby. Tak, jo, kde jste na tom Ačku? Kde je tý červený mikině, máš granát pod nohama, hodil jsem tě ho tam. Bacha odmene na Ačku, do výtahu. Ušení. Jo, přeskočil klapem, on ti tam proběh jeden. Jo, já vím. To je tam... ještě to víš, tak on dal. No, já jsem tam mohl trefit, že jo. A pak jsem tam měl nějakého jiného Frantíka na druhé straně. Jsi tam vydal nějaký trefitr. Ej, který předbít mi tady běží? Žer granát. Ty mě kdo tam jsem gečkem. Tož ty, tož ty? Co? Kurva! No tady ten týpek. Já jsem tam zhebnul na záprž. Ty jsi hroznej šašek, že si musíš všude lehat, tyhle. Kdo dostal tím granátem teďka? Jako, já bych tě chtěl vědět, jak stojíš s kulometem, že jo? Tak neběhej s kulometem. A zabil jsem vás tři, než jste přiběhli. A počkej, ještě maličkost, já jsem si nevzal nožičky na ten kulomet, vždycky si je složím, takže na vás střílím prostě
Bez zapření. Skrandom. Jo, přesně, bo, jenže to MGčko střiž tak rychle, že tě to trepí, i když nechceš. Shadow, ty vole, tam střílel tou čínskou, vole, flitou. To je taky... Nekropil, to je taky random spray, ty vole. Ne, vydal jsem. Hej, zabírám mečko. A kde přesně jsi na tom Bčku? Uprostřed. Tyjo. Ne, podle mě jsi víc, podle mě jsi víc jakoby na jej. Přesně tam. Podle mapy bych řekl. Teď jsem jako vydal. Láste! Mám tam běhnu přímo do toho granátu. Já jenom, že 100 Ačka, že 100 Ačka tam na tebe dostřelím. Já jsem křivej. Jsi měl říct, utíkáš v takovou stranu. A teď krátí přistát pod nohama právě jeden. Já jsem utíkal přímo Oldmanovi do Flinty, no. Nebo se ani mířit. Tak když přiletěl tam odsaď ten granát, tak... Já jsem nevěděl právě, odkaď přiletěl, jestli tenčka, nebo jestli... Já jsem viděl, jak jsi mě odrazil od té zdi hned vedle tebe. Kdo kempí na Cčko? Tady bude někdo nejde. Jsem si přemýšlel, jestli mám vzít fakt MKčko nebo MGčko, no tak MGčko byla dneska dobrá volba. Každý ho to sere. Zabil jsi toho na tom Cčku? Ten na Cčku už na Cčku není. Víku, ty vole, kde jsi byl? Já jsem tě vůbec neviděl. To jsi byl v tom výtahu? No. Já jsem na to tady normálně píču. Old mané. Kde jsi mnou dole na Cčku? Já. Na Cčku nejsme. Já. Cipně. Už tu jeden z vás už tam není, hele. Yes. It's clear. Yes. I'm up. Yes. Konečně něco vyhrajeme. Yes. Ty. Tak ty vole, Machr, Urik, ty vole. Píš šašku jeden. Rošala, klap, las, no tak ty vole. To pak prohodíme. Proti veteránům se to hraje blbě. Kdo to? Venku, venku. Nikdo. Ty vole, Ježiši, proč jsme to ty děláš, píču, že už jsi takhle vykezdanej. Já koukám, jsi čtyřikrát smyčkina vypneš třetí, to ne dneska to bylo. Minulej ten, minulou hru. Čtyřikrát jsi stejný střížky. Kde jste na tom Bčku? Já vám jdu pomoct. Všude! No tady, Nandar. Tady, no to vidím, že je to tam mrtvej, no, nevím kdo z vás. Já nevím ani s kým hraju, ty vole, jo. Já taky ne. Proto používám to. Výhodu toho, že se ptám. No jo, tak ono jako později se ptám, kde jste, a když neodpoví, tak vás zabiju, jako to je takový komplikovaný. Někdo pana střílí. Já to mrdám. Někdo pana střílí. Oh! A ty bohu, ty jsi ale nemohl zabít dlouho. Nemohl, no. Ty co je zásobný. Jsem střel kolem tebe, ty a pak tě nám přezej, ty. A já už jsem si říkal právě, ty vole, už bych měl začít asi střílet taky přezej, ne? Už mám ten klovec. Rušilo je mezi náma, ne, tak ne, není, je mrtvej. Je mezi náma mrtvej. Chudá. Ještě tady někdo, ale. Bčku jste ho sundali na tom středu? Yes. Na tom, kdo to byl na tom Ačku tady nahoře? Fuxeku. Nikdo se nemá fitness. Nevím. Jako já tam byl na Ačku.